Kola, počkej, kola tímhle směrem, takhle. Hele, já jsem Filip Turek. Můžu? Jo. Malinko doleva. A teď je máš rovně, dobrý. Jo. Jdeme. Ne! Kluci. Jo. Mám všechno zlámaný. Harry, jdu do auta. Můžem. Vzal jsi ten kolík a všecko? Ne, ty koliky nejdou vytáhnout, to jsou jednorázovky. A jo. My jsme jenom dost silný dobře, na toho tak tam dát, já ale nevytáhnout. vracím kontroler. Adame, Slyšel vyndej to něco? cigáro z huby, než s náma mluvíš, my ti nerozumíme ani slovo. Řekni Bok. Ty musíš říct, až tam budeš spíš. Adame, pojď na výtah. Míšo, ten je najeď. Dobrý? Wow. To mi nepřijde moc dobrý. Michale, já padám. Co se stalo, nevím co. Dobrý. No. Problém. Ne. Chvilku řídí někdo Děkuju. jiný než já, no víte jak to vypadá, Jak no? se zbugnul? Co dělá? Co děláš? My... Kamo, co tam bylo? Počkejte, Míšo. No. Do you see what I see? Kde seš? Adame, pojď sem. Pojď sem pod tím badrem. Pojď sem jak svině. Já ti něco ukážu. Projedeš to? Položíme dobře, tak to půjde. Koukej. Hele. Koukej. No. Počkej. You don't know me, son. You don't know me. Koukej, 3, 2, 1. No nic.